Takže čus se vítejte u dalšího videa a dneska tu máme zase další trošku speciálnější video, protože dneska tady máme unboxing mé nové myši, kterou jsem objednal na čínském AliExpressu za 150 korun. Takže se na něm půjdeme společně podívat a prvně teda samozřejmě, pokud se ti dnešní video bude líbit, určitě nezapomeň dát like, kdyby jste teď chtěli více unboxingů a tak dále a tak dále. Zase tady máme klasické místo. Kameru mám taky furt tu stejnou, ale nebojte, za chvilku si chci kupovat nový telefon, takže potom budu natáčet tím. Uvidím, jestli to bude lepší, no. Takže pořád se musíte spokojit tady s tohle s tou kvalitou, ale myslím si, že je to furt celkem v pohodě. A tady teda máme, takhle mi to přišlo, já už jsem to teda samozřejmě rozdělával, aby zjistil, jestli to vůbec funkční. Ta krabice, no, vypadá takhle, tak co chcete, že jo, jde to až z Číny. A novou myš si kvůli tomu, ne že by ta stará byla nějaká špatná, ale ona, určitě si pamatujete na unboxing. Tady můžete vidět, že se to tady už začalo trošku loupat, je to už takový, no, má to už něco za sebou a tady vidíte, že to začalo reznout a hlavně se to celý takhle vyklá. Tady tam je ta vrchní plocha, takže tak, ale má to extrémně tichý tlačítka. To se mi na tomhle myši hodně líbilo, takže tam myš byla rozhodně super. A rozhodně za ty prachy si myslím, že by byla hodně slušná, ale protože potřebuji novou, tamta prostě viděli jste to, v jakým je stavu, tak jsem si z Číny jen tak jako pro zajímavost objednal myš zase za 150 korun, ona teda jako původně stála 10 dolarů, ale já jsem tam měl ještě nějaký kód prostě, že prostě když normálně na Google si vyhledáváte nějaký AliExpress nějaký kupony, tak AliExpress má často nějaký kupony, kdy za první objednávku dostanete slevu 4 dolary, takže mě tam ještě nestálo 10 dolarů, ale jenom 6, což je v přepočtu nějakých těch 150 korun včetně dopravy. S tím, že teda vám to jde měsíc, ale myslím si teda, že to za to stojí. Tak, naštěstí ta krabička uvnitř, tady tenhle jste poničený, je úplně v cajku. Já jsem, jak říkám, tak já jsem to už rozdělával, takže tak víte, že tady to je úplně v pohodě. Je to teda taková myš od HP a měla by mi mít taky tichý tlačítka. Takže i kvůli tomu jsem mohla vykupovat, tam z tu krabicu prostě vyhodím. To je hrozná, ještě to máme tady tenhle folii. Já jsem to už teda rozdělával, takže tady s tou nálepkou to bylo takhle zalepený. Ale myslím si, že to tam nemusí nás zdržovat a sakra. Jen to roztrhnu nic. A můžu tady otevřít a tady už máme, tady ještě máme jakýsi návod, ale tady je už ta samotná myš. Nemá teda bohužel opletený kabel, což mě teda jako fakt mrzí, to je fakt jako škoda, ale pořád berte to, že je to myš za 150 korun, prostě to je prostě fakt hrozně dobrá cena na takovou myš a ta myš má i na to samotný AliExpressu fakt jako hodně dobrý hodnocení a hodně lidí tam právě že píše, že na ty prachy je to fakt jako hodně dobrá myš. Takže máme tady samozřejmě kabel, to není nic zajímavého. Tady už máme teda tu samotnou myšku, vidíte, že má tady z boku dvě tlačítka, tady teda nejsou tichý. On tady máme samozřejmě kolečko a dvě hlavní tlačítka. Víte, že ty tlačítka nejsou tak tichý, jak tam u té myši, že když klikám, tak to dělá takový dunivý zvuk. Ale co jsem to zkoušel jako na mikrofonu, jsem zkoušel prostě s tou myší normálně klikat a nahrávat tam tím hlavním mikrofonem, jestli to tam bude slyšet a ne, šlo slyšet vůbec nic, takže nebojte se, pořád to bude takhle krásně tichonky. A tam již má mít i jako nějaký posvícení, tak je to jako tamta, prostě nic zajímavého. Ale má mít údajně až 6400 dpi, neboli citlivost, takže to je na ní hodně zajímavý. Tady potom máme nějaký návod, takže to vám takhle ukážu, pokud byste si to chtěli třeba náhodou přečíst, nebo nevím, pokud třeba plánujete tu myš koupit,
Takže tak. Jo, tady máme vždycky barvy, vždycky podle toho, jak tam máme DPI, tak tam máme barvy. Máme tam až 6 módů, takže 800 DPI, 1600, 2400, 3200, 4800 až 6400. Já popravdě využívám furt těch nejméně 800, protože mi to prostě přijde nejpohodlnější, málo kdy používám víc. Takže pro mě to tak úplně nebude, ale vždycky podle toho, jaký máme DPI, tak máme i barvu toho podsvícení. A máme tady potom i to, že to můžeme, že tady máme různé LED efekty, takže to potom samozřejmě vyzkoušíme. Tady potom máme nějaké technické parametry, potom to máme z druhé strany v čínštině, takže to si myslím, že asi nemusím ukazovat. No a potom tady máme ještě i tohle, to je nic, tady máme na záruku a ještě produkt support. Jako takhle ty tlačítka asi si že trošku půjdou, ale jak říkám, tak na tom kompu to nejde fakt slyšet skoro vůbec. No a teďka bych to asi šel už zkusit rovnou zapojit do kompu. Já jsem si tady teda nastavil nakonec efekt, že jak vidíte, tak tady se vždycky objeví nějaká barva, která potom takhle hezky putuje až sem. Takže to mi přijde celkem dost pěkný a jako na to, že tady to nastavení stojí 150 korun, teda s tím kórem samozřejmě, jinak stojí něco kolem 200, ale i tak jako za ty peníze si myslím, že je to úplně fakt to nejlepší, možná fakt i to nejlepší, co můžete za ty vaše peníze sehnat. Takže pokud třeba hledáte pro někoho nějaký vhodný dárek, třeba já nevím, pokud třeba znáte někoho, kdo by chtěl nějakou novou myš, ale nechcete zase utratit tady, já nevím, 500 za nějakou, no nechci říct pořádnou, ale za nějakou drahou, ale chcete mu i tak udělat radost nějakou pořádnou myší, tak můžu i tomu vstup fakt jenom doporučit, protože jako na to, kolik stojí, si myslím, že je fakt jako celkem doslušná, takže odkaz na koupení budete mít dole v popisku videa. Tak, ještě vám tady chci ukázat tu stránku s tou myší, takže dole máte teda odkaz, kde to teda máte, ta myš teda stojí $10, máte tady teda 4 možnosti, máte buď bílou, šedou nebo černou, a potom tady máte ještě černou tichou, já to mám zase v překladu, tak. Takže já mám tady tu černou tichou, bohužel bílá ani šedá v tiché verzi není, takže pokud chcete ty tichý tlačítka, tak si musíte koupit tady tuhle stu. A takže tak, no, tady vidíte, že to hodnocení to má fakt celkem dost dobrý, já taky po natočení tady tohle videa to taky budu ohodnotit rozhodně 5 hvězdičkama, protože za ty prachy to je fakt jako hodně dobrá myš, si myslím. Ještě teda chci jenom vyzkoušet, abyste mi věřili, že ty tlačítka fakt tady nejdou vůbec v tom videu slyšet, takže teď budu chvilku potichu a budu klikat a schválně si to uslyšíte. Tak, myslím si, že to vůbec nešlo slyšet, takže to je úplně v pohodě. No a samozřejmě teda pokud se vám dnešní unboxing líbil, tak určitě budu rád, že tady samozřejmě zanecháte like, pokud jste chtěli více unboxingu. No a ode mě to už teda bude pro dnešek opravdu vše. Já se vám loučím a se s vámi uvidím zase u nějakého dalšího videa, nebo třeba unboxingu.
To je zatím čau.